Po dlouhém letu jsme konečně v rezortu. Probíhaly uvítací fráze a manažer mi vysvětloval, pro koho bude první vystoupení a jak bude probíhat. Za tuhle krátkou cestu jsem si ho neskutečně oblíbil a už tehdy jsem tušil, že to bude neskutečný týpek a on taky byl. Furt mi vysvětloval, jak to bude probíhat, kde to bude a pro koho to bude. Mimochodem, podívejte se na tu palmovou alej. Není neskutečná? Tohle je jedno z prvních míst, kde bude vystoupení probíhat. Manažer mi ukazuje, kde budu já, kde budou diváci, kde bude hudba a kde budou fotografové. Mají to tady do posledního detailu neskutečně vyřešený. No a jdeme se představit hlavnímu manažerovi. Před třema hodinama jsme přiletěli, jsem docela unavený, ale neskutečně natěšený, tak jdeme na to. It's magical. If you have a wish, you can get it. Please, I need 2 glasses of champagne, right now. Oh my god! Jsme tady další den a od rána se stala velká spousta věcí. Měl jsem jedno vystoupení na soukromý akci. Učili jsme děti kouzla. A teď jsme se rozhodli, že tady prostě máme místní pláž. Takže se na to podívejte sami. Tahle pláž je skvělá v tom, že tady nikdo není. Je to úplně prázdná pláž. Ještě jedna věc. Nevím, jestli to je ono, ale jestli to je to, co si myslím, že to je, tak to bude ještě hodně zajímavý. Viděl jsem to dneska ráno, je to kulatý a potuluje se to tady kolem. Plavalo to tamhle u toho ostrovku, na který právě teď jdeme. A já nechci tvrdit, co si myslím, že to je, ale pokud se mi podaří to chytit, tak vám to ukážu. Tamhle to je náš pokoj. Je tam teráska, kde můžete skočit rovnou do vody a je to až na konci celý řady chatiček. Jinak jak jsem říkal o tom kulatým. Místní mi říkali, že je to tady obvykle ráno nebo odpoledne, ale odpoledne jsem na to zatím nenarazil. V tuhle chvíli je snad nejteplejší z celého dne. A kam jdeme?